Utkání o třetí místo turnaje Holická smeč 2014 na levé straně Mladé Buky na pravé straně Chotěboř. Pět, tři. Pět, pět. Sedm, šest. Devět, sedm. Kamaráde, ne všechno.
9-8 mladé buky. Jedna na sety. Thank you.
6-6. Sedm Chotěboř. A rozhodne poslední možný balón, 9-9. Vítězí Chotěboř, třetí místo, Mladé Buky čtvrté.